Ahoj, děti! Nacházíme se na opakovací stránce, která je nadepsaná plný modrý čtverec, a to je poslední stránka prvního dílu Matýskovi Matematiky aktualizovaného vydání 2018. Takže se podíváme na to cvičení, které tady máme. No a to zadání si asi trochu přečteme společně, takže vymaluj. No a já vám. Pomůžu políčko s výsledkem příkladu nebo s číslem nula oranžově, s číslem 1 červeně, s číslem 2 hnědě, s číslem 3 žlutě, s číslem 4 zeleně, s číslem 5 modře. Jak to budete dělat? Tak to vyzkoušíme. Hele, já si vemu oranžovou a hledám políčko, kde je nula, napsaná nula. Tak to je třeba tady ten krk. A tadyhle nula 0 a 0 je 0 a 0 a 0 je taky 0. Takže výsledek příkladu. Tak, teďka červeně jedničko. Výsledek příkladu, kde je kde mi vyjde 1. Tady 4 ve stří rovná se 1 a jenom jedničku. Vidíte někde? Hele, já vidím další příklad. 1 a 0 rovná se to a jenom jedničku tady v tuto chvíli. Nevidím, nevadí, to je jenom ukázka. Hnědá, dvojka, tak kde je výsledek? Dvě, čtyři bez dvou, tady, anebo tady jsou políčka, je políčko se dvojkou a tady taky. Tak. Žlutě, trojka, kde by mohl být výsledek tři, tady dvě a jedna rovná se tři a tady je zrovna políčko se trojkou a tady vidím políčko se čtyřkou a čtyři a nula rovná se taky čtyři a jedna a tři rovná se taky čtyři. A teďka pětka, no, to je tady pět a nula, nula a pět a tady je jenom pětka, tady. A nebo tady je jenom pětka. Tak, když budete takhle postupovat a budete malovat, tak se dopracujete takhle vybarvenému obrázku. Tak to je váš cíl, já vám ho zase dám zpátky, no a popřeji vám, aby se vám dařilo a doufám, že z Matýskovy matematiky máte co nejvíce matematických vědomostí.